Dobrý večer, já se jmenuji Ondřej Povlet, já mám na vás dvě otázky. První se týká vlastně české politické scény. Mluvil jste o těch vládních investicích. Jaký si myslíte, že je způsob, jak zaručit, aby ty vládní investice byly efektivní, aby se nerozkrádaly ty veřejné zakázky, tak jak to vidíme dnes? A druhá otázka se týká vysokého školství, české situace. Jestli si myslíte, že by mělo být zavedeno školné, jakým způsobem případně to vysokoškolské studium regulovat? Děkuji. Já děkuji za obě otázky. Na tu první jsem částečně odpověděl. Peníze se nestrácejí, peníze se nevypařují, peníze se pouze přelévají z kapsy do kapsy. To znamená, že nebude-li samozřejmě kromě transparence veřejných zakázek, kromě zveřejňování na internetu, ale to všechno je kosmetická úprava. To všechno je pouze natírání zábradlí na potápějícím se parníku. Pokud nebude přijat zákon, který umožní zjistit, zda se někdo neobvátil na provizích z veřejných zakázek, potom všechny ostatní opatření jsou jenom plácnutí do vody. Vždyť existuje, a to se netýká zrovna veřejné zakázky, bídná a odsouzení hodná pomluva, že bývalý ministr spravedlnosti Pavel Němec inkasoval nezanedbatelnou částku za propuštění katarského prince a já tuto pomluvu, aby na mě nebyla podána žaloba, ostře, ale opravdu ostře odsuzuji. Ale jak jinak chcete zjistit, zda tato pomluva není náhodou pravdivá, než tím, že, a to je podstata toho německého a rakouského zákona, o kterém jsem mluvil, důkazní břemeno je na tom, kdo prokazuje původ svých příjmů. Důkazní břemeno není na finančním úřadu. Vy musíte prokázat, jak jste ke svým příjmům přišel. A protože jsem starý sklerotik, zapomněl jsem vaši druhou otázku a přitom jsem se na ní těšil. Ano, takže jsem zásadním odpůrcem školného, ať už se jmenuje školné nebo zápisné, to pokládám za pouhé pokrytecké synonymum školného, ale jsem zastánce velmi vysokých penalizačních poplatků pro neúspěšné studenty, a to bez ohledu na to, z jakých rodin pocházejí, ať už jsou bohatí nebo chudí. Penalizační poplatky za opakované školství, zkoušky, opakovaný semestr, prodlužování délky studie a tak dál a tak dál. Bývalý ministr školství, pan Pidha, kdysi napsal memorandum, kde tvrdil, že vysokoškolsky vzdělavatelných je pouze 12 až 15 % populačního ročníku. Nechci se spořit o konkrétním čísle, ale zcela určitě se shodneme v tom, že to není 100%, pokud dáme zapravdu našim psychologům, například Cyrilu Hešlovi, nebo Slavomíru Hubálkovi, kteří tvrdí, že 30% české populace jsou pitomci. Je-li tento údaj pravdivý a psychologové s dlouholetou praxí by měli vědět, co říkají, potom hnát těchto 30% k vysokoškolskému studiu je tak trochu sisyfovská práce. No a jak jinak chcete zjistit, kdo to umí a kdo to neumí, než když zavedete penalizační poplatky, které by vyselektovaly onu nevzdělavatelnou, tedy vysokoškolsky nevzdělavatelnou část. Čili školné ne a razantně vysoké penalizační poplatky ano. Jinak se dostaneme do situace, kterou kdysi popsal Ivan Vyskočil v povídkové sbírce Kosti. Ten totiž říkal, je správné, že je u nás základní škola a pomocná škola. Ale proč jenom na této úrovni? Proč nemáme i základní střední školu a pomocnou střední školu? A pojďme ještě dál. Proč nemáme běžnou vysokou školu
a pomocnou vysokou školu. A proč by absolventi těchto škol nemohli rotovat? Pak se zamyslel a říkal, ale ono už se to tak děje.